dvakrát takhle rychlovkou na mobil, co neseme za hygienické potřeby do školky. To jsou teda věci za obě dvě pololetí, plus ještě v autě mám dvakrát 100 kusů papíru, vlastně dva balíky. To je vlastně za dvě pololetí, za jedno poletí. Jeden kus kapesníků, toaletní papír, vlastně splachovatelný, toaletní papír, 4 roličky a jedna utěrka, vlastně jedna rolička utěrek, takže to mám vždycky po dvou, ať mám prostě pak klid, až přijde prostě další výzva v pololetí, tak může to být před výplatou, nebo prostě výdaje budou jiné a já takhle radši dopředu. Takže jsme koupili tady se psem a myškou a tady vlastně s těma, s husama, tak vlastně ten splachovatelný papír, tak ten má být takovej nějaký voňavej, má tam být nějaké exotické ovoce, pak tady k ty kuchyňské utěrky, jsou to teda ty Maxi, jsou na ně takhle krásné hvězdičky, jakože vložky už asi. A tady ten papír, vlastně měli jsme 4 role, takže jsem jich vzala 8 a to je vlastně hotové a to je vlastně s takovým linochodem krásným. Tady ten papír lze koupit, a jich šnek, tam je kytička, prostě takovej ten dětský. Mají ho i v klučičí verzi a to je tam, myslím, nějaký kluk, co jede na kole. A tady ty jsou úplně úžasné, vždycky v Rossmanu. A mývají tam i lamy, kdyby někdo byl stejný maniak jako já. Tak, já jsem se zrovna najedla, takže jsem ufuněná. Tak, dáme to do tašky a vyrážíme pro Emičku do školky. Protože je pátek a chodí po obědě. Tak jo, papa. Tak, jela jsem do Teddyho udělat zásobu dárků, protože v naší školce se vždycky do 200 dělají dárky. Když má někdo narozeniny a oslavy, takže jsem vzala, tohle jsem vzala zrovna v Pepku za 30 Kč, takové dvě plastelíny. Potom takového dinosaura, časopis za 60 Kč, jsou tam nálepky. To je hodně nálepek. A na zadní straně je taková krajina. Tam se to může nalepit a zase použít. Tak, pak máme tam jednoho malého klučka, kterému bude teprve 3 roky. A ti malí se rádi tulí k něčemu, takže ten dostane dinosaura. Tak, potom tady máme takové tvořivé mozaiky pro nějakou holčičku. Pak tady další holčička. Pexeso, ale takové to složitější, protože tam skoro všechno stejné. A tady zase klučičí Pexeso. Pexeso v Teddym vychází na 90 Kč. Tak a pak jsem vzala ještě v Pepku tašky. To máme v čem nosit, tak dvoje dětské, teda dvoje holčičí a dvoje klučičí. Tak a to je všechno. Z dárků pro děti do školky.